teda ten zápas, jak jste to viděl? Tak, přivítali jsme v prvním kole Písek, který oproti minulé sezóně mocně posílil. Ten tým se hodně kvalitou zlepšil, zvednul se a my jsme samozřejmě očekávali velice těžké utkání, to se nakonec potvrdilo. Ty první dvě třetiny byly úplně vyrovnané, tam byly šance na obou stranách, taky nebo prvou třetina 2-2. Tam je hrozně mrzí gol vyrovnávací, který nám dal soupeř na 2-2, protože nás jsme totálně zaspali v útočním pásmu. V kabině jsme si tomu něco řekli, jsme se tam namalovali. Do třetí třetiny jsme nevkročili úplně dobře, protože vlastně v podstatě první 10 minut jsme byli jaloví, byli jsme tam úplně vypnutí. Museli jsme tu sestavu trošku zredukovat na 3 útoky, což nás trošku nakoplo. Konečně jsme taky dostali přesilovku, kdy jsme si zahráli v podstatě jednu, jestli si dobře pamatuju. Sehráli jsme ji dobře, vytvořili jsme si tam krásnou šanci, donutili jsme soupeře faulovat. Trestní střílení jsme proměnili, pak jsme to zuby nechty, to oslabení ubránili a myslím si na rovinu a úplně upřímně říkám, že jsme byli šťastnějším týmem, nebyli jsme lepším, ale šťastnějším týmem, ale za ty body jsme hrozně rádi, vážíme si jich a nikdo nám už je nevezme a je to dobrý start do sezóny a ty nás čekají Klatovy venku. Velice těžký soupeř, hráli jsme s těma přátelskou utkání, dostali jsme 6, takže víme, co nás tam čeká. Takže tam pojedeme s naprostým respektem a pokorou, ale samozřejmě děláme všechno pro to, aby jsme nějaký bodík přivezli. Poděkoval jsem jim, protože samozřejmě historie se neptá, máme tři body, jsem za to strašně rádi a samozřejmě nějaký věci si nechám projít hlavou do úterního tréninku, tam se ještě k tomu něco řekneme a připravíme se hlavně na defenzivu a na obranný pásmo v tom Klatovek, protože tam si pokládám, že na nás letěj, ale my to budeme připravený a budeme hrát podobný styl hokeje, který prostě jako tady nehrál Písek ze zajištění obrany a breakový situace bude se snažit vytvořit a proměnit. Hráči dokonce tady nastoupili dneska, berou antibiotika a přesto dneska do toho zápasu nastoupili, takže je vidět, že ty kluci prostě chtějí za ten mančat bojovat, chtějí za ní hrát. Samozřejmě ta kondice těch hráčů, kteří jsou prostě křáplí, byla to potom cítit, bylo to znát, tak já jsem je stáhnu z hry a byla jsem ty kluky, kteří jsou v rychtíku, jsou zdraví a mají natrénováno, jsou našlapaný, takže ty to uhráli a proto tady jsou ty kluci.